out of nowhere jsem si prostě rozhodla, že změním svůj život. Oh my god, děcka máme ve dřesu pavouka. Rychlej try on haul. Jo, je to jakoby součástí i nějakých věcí, které se mi prostě v životě staly. I'm not that girl, jo? No tak to v tu chvíli fakt ve mně se vzbouří úplně všechny nějaký mechanismy. Boty z pelíšku, ten papír a ta tuška jsou takový mediátoři mezi váma a tím vaším egem. Už se zcrkává, kyselina hyaluronová už ho nezachrání. Take it slow, girls. Nic vám neuteče. Já poslední dobu úplně miluju, když jako ráno vstanu a první, co udělám, je, že vyvětrám v ložnici a ustavu postel. Fakt jako zjistila jsem, že to na mě má hrozně velký vliv, že jako hnedka takhle po ránu udělám nějakou jako věc, kterou zvládnu a udělám něco jakoby produktivního, i když je to takhle hrozně malej task, ale mám z toho prostě hroznou radost. A tomu mozku to dá prostě nějakou message, že jo, zvládl jsi to. A tak nějak mi přijde, že vás to namotivuje k tomu pokračovat v tom ránu jako produktivně, nebo prostě nastaví to takovou tu notu toho dne, že jako zvládnete věci. Že jo, bydlím s Honzou a bylo to prostě tak, že kdo vstal později, tak logicky ustlal postel. A teď já, i když on vstane později, tak já jako nechci, ať stane tu postel, abych já jí mohla ustlat, abych já potom mohla mít z toho ten dobrý pocit, jak jsem si z toho úplně vytvořila už ten návyk. Před reálně asi 5 minutama jsem vstala, jo, takže moje vyjadřování speaks about it. No nic, jdeme ustlat postýlku ještě Estelce. Proč je tady to ramínko na oblečení? Omluvte ten kotel, co tady v pozadí jede, jo, ale byla by mi zima. Já si vždycky říkám, budu vlogovat už od rána a potom si ráno zapnu tu kameru. A jakoby já ještě jsem nevstala úplně, jo, mentálně, já ještě tak jakoby spím. Víte, co je nejvíc random součást mojí ranní skincare rutiny poslední 3 dny? Je to tady ten hrníček, ve kterém je prosím pěkně Vincentka, kapátko, jo? Jsem nachlazená, děcka. Kdy jsme naposledy byli nachlazení? Před měsícem. Strašně vysmějete, ale víte, co je tady to kapátko? To je reálně jakoby od séra, protože já nemám klasický kapátko z lékárny do nosu. Takže prostě prázdný sérum it is. Also, já jsem několik let svého života byla typ člověka, co si čistil zuby zásadně až po snídani. Jo, dávalo mi to mnohem větší smysl, že prostě když pak budu jíst, tak proč bych si ráno čistila zuby. I could never go back to čistit si zuby až po snídani. Já jsem nějakých pár let zpátky, out of nowhere, jsem se prostě rozhodla, že změním svůj život, ale asi jsem na to neměla úplně jakoby energii v tu chvíli, takže jsem se rozhodla, že změním aspoň nějakou malou věc v mém životě a to bylo to, že si začnu čistit zuby před snídaní a ne po snídaní. I love it. Zásadně tým čistit si zuby před snídaní, děcka. Minulý týden jsem byla na dentální hygieně a moje paní dentální hygienistka mi vždycky dá takovýhle roztomilý zamilovaný pytlíček plný dárečku, a.k.a. mezizubních kartáčků. Já vám jakoby se přiznám, jo, já jsem líná, já používám jednu velikost, prostě protože mě to nebaví. No, zbytek pasty tady teďka čilujíc na mé bradě celou dobu. Okay. Prostě mi to nebaví, takže já používám z DMK velikost, která mi sedne všude, kromě 2 zubů. No a teď já jsem vás dostala ne 1, ne 2, ne 3. Wait a damn minute. First of all, začínáme tady tím, který je dětský, takže můžete začít počítat v komentářích mezizubní kartáčky. Druhý, třetí, já jsem ještě 4. a ten už jsem zničila, takže pojďme to brát, že toto je ten 4. Dětská. Ne, to není štětka na záchod, to je implantační kartáček. Isn't it crazy? Takže hol mezi zubních kartáčků. Já jsem se rozhodla, že tady ten vlog bych chtěla pojmout jako jednodenní vlog, což je pro mě upřímně docela challenge, protože většinou natáčím jako třeba týden nebo jako 5 dní. Teď jsem si řekla, hele Eli, pojď si udělat sama pro sebe takovou malou challenge. Jelikož, jak jsem říkala, tak jsem pořád ještě nachlazená a do toho se tak nějak furt doléčuje můj zub, na kterým jsem byla minulý týden. Protože jsem byla na trhání moudráku a docela mě to sejmulo. Více informací o mé cestě s moudrákem najdete na mém Instagramu, protože jsem se fakt už doma nudila, takže jsem točila velice random vlogy, upřímný, realistický. Abyste se tady na mě nemuseli dívat, protože jsem reálně měla tak 3krát takovou tu tvář. A řekla jsem si, že si dám challenge nejenom v tom, že budu natáčet dneska
dneska jenom jeden den, ale taky v tom, že vlastně se vůbec neděje nic zajímavého dneska. Nepůjdu cvičit, nepůjdu na nechty, budeme chillovat doma, ale to nebude o to víc nudný. Děcka, já jsem se rozhodla, že si prostě spolu uděláme domácí self-care party, jo, takže vítejte na ní, doufám, že si ji patřičně užijete. Welcome drink si vemte ústupu, samozřejmě nealkoholický, jo. Dokážu si představit, že na takovéhle party by se podával třeba nějaký, ne, ginger shot je strašně basic, to ne. Matcha to má každý, matchu má každý. Co by se podával? Nějaký úplně třeba magu, nebo nějaký jako wellness, goddess, skincare, prostě fulfillment drink. A jeli bychom bomby, děcka. I když jsme nemocní, tak na sebe nekašleme, nejsme plesniví, nebo minimálně se aspoň snažíme nebýt. Já vypadám naprosto příšerně, ale skincare si rozhodně udělám. Tady ten župan mám, prosím pěkně, dobrých možná 10 let. Je to možný, je to možný. A já jsem si hrozně chtěla koupit, víte, který. Tady já vám dám fotku, jestli ho ještě najdu. Myslím si, že byl z IKEA, prostě strašně random, přišlo mi jako úplně výborný mít prostě župan z IKEA. Jako já se hrozně nechci vzdát tady toho svýho župánku, protože first of all je nejvíc pohodlný. Second of all má kapucu. Jaký župan má kapucu? Nejlepší věc. Prostě absolutní pohodlíčko. Jdeme tady uklidit tady ten mes. Máme doma váleček s vánočním motivem, jo? Jiný nemáme. Oh my god. Děcka, máme ve dřezu pavouka. Máme ve dřezu pavouka. No. Ale OK, ten je malej, to zvládneme. To normálně zvládneme. To si vezmu do ruky, ten je maličký. Pojď, kámo, pomůžu ti. We don't need no man. Jakoby s foťákem. Haha, hrozně mě lochtá v té ruce. Já se tady snažím girl, moment. Tak. Žij šťastně, opatruj se. Ale někde jinde než u nás doma, kámo. Jsem vám říkala, že i když budeme doma, tak tady ten vlog nuda nebude. Na zdraví, dámy a pánové. OK, už mi sjíždí ta pimple patch reálně do pusy. Asi to nebylo úplně připravený tady na mou ranní expedici s pavoučkem. Tady mám toaleťák, děcka, ne proto, že bychom tady měli v kuchyni záchod, ale mě došly včera kapesníky. Whatever. Tady já s tím mikrofonem, podle mě budu třeba nejvíc jako funit a chrochtat do toho, protože já mám prostě tu rýmu a občas chrápu, i když nespím, jo? Takže se předem omlouvám, pokud tam funím jako sentinel. Pojď, půjdeme ti vyvětší. Cause I'm hot and pretty and I got nice. Hot and pretty and I got nice teeth. Hot and pretty and I got nice. If I die happy. Hot and pretty and I got nice. Hot and pretty and I got nice teeth. Hot and pretty. Dneska je to týden, co jsem byla na tom vytržení moudráku. Já jsem tady o tom moc nemluvila, ale jakoby at the end of the day tady není moc o čem. Bylo to tady dole a já vám říkám, že já jsem chtěla natáčet vlog a přesně jsem si říkala, jo, bude to takový domácí cozy vlog, ale děcka, já jsem fakt jako nic nedělala, jakože nic. Nebo to zase nechci jako říct, jo, já jsem furt něco vymýšlela, protože jsem se doma strašně nudila. A to je vlastně jako myšlenka, ke které jsem se chtěla dostat, že já jsem si fakt jako tady tou jednou blbou věcí a to je vytržený zub a to, že jsem vlastně jakoby na to měla antibiotika a brala jsem prášky na bolest, prostě bylo to fakt takový, že jako nešlo moc něco dělat, jo, vždycky jsem si chvilku něco popracovala a tak, ale jako fyzicky jsem fakt ležela, šla jsem jenom vyvenčit třeba psa, dohromady jsem byla třeba 40 minut na procházce denně, ale i tak prostě snažila jsem se fakt hodně odpočívat, protože to je na ten zub nejdůležitější, ale co chci říct je to, že jsem si fakt díky tady té jako blbosti uvědomila, jak to zdraví je jako hrozně křehký a jak vlastně je jako hustý, že do určité míry ho
vůbec nemáte ve svých rukách, že jako sice můžete jíst zdravě, cvičit, dělat všechno prostě pro své psychické zdraví a tady tyhle věci, ale at the end of the day mi přijde vlastně strašně strašidelný, že jako nikdy nebudete mít tu 100% kontrolu nad svým tělem, nad svým zdravím a jako nad svým životem. A je to vlastně jakoby naprostá samozřejmost, ale takhle, když jsem si to uvědomila a začala jsem nad tím trošku víc filozofovat, tak mě to celkem vyděsilo a vlastně jsem si říkala, jak jako hrozně mě to psychicky dokáže ovlivnit, když něco dělám ne protože chci, ale protože musím. Že mi prostě buď moje tělo nebo nějaké okolnosti jako nařídí to dělat, tak v tu chvíli mně přijde, že já jdu vyloženě do opozice. Já jsem fakt jak beran, jo. By the way, já jsem kozoroch a ascendent mám v blíženci. Pokud je tady nějaká taková ta slečna astro girly, která tomu rozumí, dejte mi vědět, co to znamená. Ale v tomhle já jsem fakt totální beran a nedám si říct absolutně a jsem hrozně tvrdohlavá. A celkově jako o sobě vím, že já mám hrozně ráda věci pod kontrolou a jakoby je to vlastně od malička, mám to určitě v sobě v povaze a zároveň jakoby si pojďme na rovinu říct, že je to taky nějaká trauma response, je to prostě jakoby odrazem nějakého mýho traumatu, který jsem jakoby už mám zalečený, všechno je v pohodě, jo, teď si tady nebudu nějak otvírat srdíčko, jo, I'm fine. Jo, je to jakoby součástí i nějakých věcí, které se mi prostě v životě staly a to je to, že já fakt jako miluju mít kontrolu nad věcma. A říkám, měla jsem to určitě z části i jakoby v povaze, já jsem prostě takový trošku control freak, nebo teď už ne, ale bývala jsem fakt hodně a doteď, když něco nemám pod kontrolou v životě někoho jiného, I'm fine, ale když ne v mém životě, tak jsem z toho fakt jako nervózní a dokáže mě to psychicky jako hrozně sebrat. A vím, že přesně jakoby když jsem byla mladší, tak se to hrozně odráželo třeba na tom, že já jsem ve škole nesnášela skupinové projekty nebo takový ty jako referáty, kdy jsem jakoby věděla, že prostě spolíhám na další lidi a že si to nemůžu udělat jenom sama po svým. To stejný vlastně jakoby v podstatě i u bakalářky, jo. Já jsem psala bakalářku a měnila jsem vedoucího docela na poslední chvíli, protože mi ta moje vedoucí absolutně nevyhovovala, protože na ní nebyl spoleh a já jsem byla absolutně jakoby vystresovaná z toho, že celý moje studium, moje 3 roky práce, můj bakalářský titul a moje prostě energie a čas, co jsem tomu věnovala té škole a že toho bylo dost, takže to vlastně jako nestojí jenom na mě, na mém výkonu, ale že to stojí i na za prvé přístupu mojí vedoucí práce, která byla absolutně taková, že jako nestíhala nic, neodpovídala mi na věci, takže já jsem nestíhala odevzdávat věci včas. A potom u samotných státnic, to jsem tady podle mě s váma probírala tehdy v té době. Jsem byla vlastně jako tak strašně zklamaná z toho, že nezáleží jenom na mým výkonu a na tom, jakou já odvedu práci, ale mně přišlo, že to prostě hrozně moc záleží na tom, jak se který vyučující vyspal, komu se to jakoby subjektivně líbí a komu se to nelíbí. A celkově to hodnocení mi přišlo tak hrozně neobjektivní, že jsem z toho byla jako vyloženě vytočená. A já fakt v situacích, kdy cítím, že nad věcma nemám svou plnou kontrolu, tak jsem z toho nervózní, nesvá, jsem protivná, fakt jsem jakoby protivná. To je takový hlavní, bych řekla, sign. Právě jsem to teďka pozorovala i hodně v rámci toho, že jsem byla doma a prostě jsem musela jako ležet, musela jsem odpočívat, nemohla jsem cvičit, nemohla jsem jako naplno pracovat tak, jak bych třeba chtěla. A jakoby já jsem úplně v pohodě s tím odpočívat, jo. To zase jako don't get me wrong, jako tady tu fázi, kdy neumím odpočívat, já už mám úspěšně za sebou, díky bohu. Ale jakoby já chci odpočívat, když chci odpočívat a ne když musím, když mi prostě nějaký faktor externí nařídí, že jako teď budeš odpočívat. No tak to v tu chvíli fakt ve mně se vzbouří úplně všechny nějaký mechanismy. Vlastně jako sama tomu nerozumím, jo. Vlastně jako logicky mi to nedává smysl. Což jako zní to strašně opět filozoficky, ale na druhou stranu já jsem hrozně ráda, že mám tady to uvažování, že nad takovýma věcma filozofuju. Že někdo by si řekl jenom jo, je to prostě na prd, ale já se v tom přesně snažím hledat, kámo, a proč ti to tak vadí? Jako reálně to přece dává smysl. Byla jsi tady na vytržení 8, teď jsi nachlazená, měla z antibiotika, nevím co všechno. Samozřejmě, že budeš odpočívat, ale mě hrozně baví v tom hledat, proč mi to psychicky tak jako vadí a přesně jsem si došla k tomu, že to je opět to, že to nemám pod kontrolou. A já nevím, mě to hrozně baví dělat si sama se sebou takovýhle terapeutický sessions a myslím si, že díky tomu, že jsem strávila 8 měsíců na terapiích, tak už to docela umím sama v sobě takhle rozpitvat, což je prostě hrozně dobrý. Na jednu stranu, na druhou stranu vás to občas pošle jakoby do nehezkých dark míst, ale jsem to ráda, protože si to umím aspoň takhle vysvětlit a můžu to rychleji pustit. Takže to byla psychologická session se mnou. Já jsem si tady nachystala absolutně estetickou snídaní jako mezi tím. To jsem ani nečekala, že takhle vybombím. A děcka, slyšeli jste někdy o kombinaci avokádo s medem? Protože já jsem slyšela, že je to absolutní banger, takže to rovnou jdeme vyzkoušet. Máme tady domácí med, nevím, kolik tam toho mám dát. I don't know, prostě jedem. A víte co, já si tam dám ale i sůl a pepř, aby to bylo jako sladko, slano, pikantní. To je nejlepší, to je třeba něco, co já nejvíc miluju na asijské kuchyni, že oni tam mají prostě sladký, slaný, pikantní. Slyšeli jste to? Absolutní banger a ty vajíčka, jo.
Ty vole. Vítám vás o mého journalingu. Já jsem si přesně dělala takový journaling, který si myslím, že je teďka v tuhletu chvíli, kdy je konec ledna, úplně ideální. A to je podívat se na ty předsevzetí, svoji vision board a všechny ty cíle, co jste si na začátku ledna stanovili, pokud jste si nějaký stanovili, a podívat se na to, jak si v tom vlastně vedete, protože mně vlastně přijde jako hrozně praktický dělat si takovou každoměsíční revizi. To znamená, že byste si třeba prakticky udělali takových 12 mini dílčích revizí v průběhu toho celého roku ohledně těch vašich cílů. Můžete to udělat ať už tak, že máte nějaký jeden konkrétní cíl a vždycky si k tomu zrevidujete, jak se vám na tom daří, jestli vám vyhovuje tempo, do kterého do toho jakoby jdete, s jakým nasazením do toho jdete, jaký jako reální výsledky, třeba hmatatelný nebo popsatelný, se vám dějou, co vás třeba brzdí, a přesně jakoby napsat si tam i takový ty neúplně příjemné věci, protože samozřejmě k plnění cílu a snů se vždycky pojí nějaký negativa, nějaký zádrhele a překážky, co na té cestě prostě máme všichni. A přijde mi super takhle si to revidovat, protože si myslím, že díky tomu potom třeba na konci roku můžete se sbírat takovou jako mini analýzu sami pro sebe v tom, co byly třeba ty nejčastější překážky, co vás od toho snu jakoby vzdalovaly, nebo naopak, co byly ty největší jakoby pomocníci na té cestě, co byly ty dílčí velký kroky, které jakoby vám udělali ten obrovský jakoby schodek nahoru v tom posouvání se vstříc tomu snu a tak dále a tak dále. A myslím si, že na základě toho potom můžete i hrozně dobře stavět to, jak vlastně k těm cílům budete přistupovat třeba i další roky nebo další měsíce. Můžete zjistit, hele, tahle strategie v úvozovkách nebo tenhle způsob, jak k tomu jdu, mi vlastně úplně nevyhovuje, nevím, necítím se v tom dobře, nebo není to efektivní, vlastně ty sny se mi neplní, ty cíle se mi neplní, tak to půjdu změnit. A to se často nestane, pokud vy si to takhle nenapíšete, nebudete to mít černý na bílém a neuděláte tady takovou sebereflexi, která je někdy prostě přísná. Občas je podle mě důležitý být na sebe přísnej, podívat se na to reálně svýma nezaujatýma očima, což je těžký, ale myslím si, že právě ten papír a ta tuška jsou takový jako mediátoři mezi váma a tím vaším egem. A když to vidíte na tom papíře, tak se od toho třeba často maličko odosobníte, než když byste si to v hlavě měli jako přiznat třeba, hele, tahle cesta za tím cílem fakt není efektivní, vlastně jako se nikam neposouvám. To si podle mě řeknete málo kdy, a pokud jo, tak jste fakt dobří a máte hrozně dobrou sebereflexi. Ale když si uděláte přesně ty dílčí kroky a teď nevím, přesně, podívejte se, uplynul měsíc, uplynul leden, co se mi vlastně povedlo vstříc tady tomu cíli, co se mi naopak nepovedlo, co jsem si myslela, že už dávno touhle dobou bude, jak jsem se cítila. Zjistíte, že tam jsou třeba nějaký jako mínusy, který by se třeba daly změnit, protože to mi přijde vlastně jako hrozně super změnit to, co nefunguje už teď. Nečekat, že prostě když půjdete furt jenom střemhlav vstříc tomu, že se vám to splní, je určitě důležitý být konzistentní a dát jakoby čas a prostor těm věcem, aby se dali do pohybu, té svojí vůli a píly, aby se jakoby zúročila, jo. Ono to, ty výsledky nebudou hned, to je prostě jasný. Ale na druhou stranu mi přijde jako hrozně super změnit co nejdřív to, co vlastně jako není funkční, co vlastně vám nic nepřináší. Jsou určitě věci, které jsou třeba nepříjemné, nebaví vás to, travuje vás to, ale jsou nutné k tomu, abyste si ten daný cíl jako fakt splnili. A to je třeba nějaká disciplína, to je to, že třeba budete občas dělat to, co vás nebaví, protože je to prostě k tomu důležitý. Ale na druhou stranu, pokud je tam třeba tempo, který jste si nasadili a už teď po prvním měsíci z těch 12 cítíte, že je to jako přepal a že prostě to takhle asi jako nevyhovuje, tak se na to rovnou vykašlete a pojďte si nastavit to tempo jinak už teď. Nebo nějaký návyk si pojďte nastavit už teď. Zase najděte si tu hladinku, kde jakoby na sebe být trošku přísnější a přesně si říct, hele, tady by ses nemusela tolik flákat, pojď tomu dát ještě trošičku větší prioritu a možná těch cílů dosáhneš efektivněji a rychleji. A naopak, kde ubrat, kde si říct, hele, tady jsem na sebe možná jako naložila až příliš, tohle možná není to, co mi vyhovuje. Možná to zvládnu, ale vlastně budu se u toho cítit dobře. To je podle mě jako hrozně důležitý. Je to strašně často složitý zorientovat se všech tady těch pocitech, takže já jsem se rozhodla vypsat vám tady nějaký jako návodný, nevím, jestli to nazvat journal prompts, ale spíš takový jako otázky sám k sobě a vůči těm vašim snům, který by vám v tomhletom zodpovězení nějakých otázek a udělání takové mini analýzy za ten měsíc mohly třeba pomoct. Pokud jste analytičtější typ, máte rádi třeba tabulky, máte rádi čísla, máte rádi jasně, stručně vypsaný v bodech, zkuste na to jít nějakým analytičtějším způsobem. Já jsem třeba víc taková, že mám ráda volný psaní, mám ráda otevřený otázky. Takže
zjistěte, co jste za typ, protože tím si myslím, že si taky hodně pomůžete, jo. Ne každému sedí to, co mě, a ne každý bude mít rád prostě volný psaní, kde se jenom vypíšete. Někdo bude mít rád fakt černý na bílým, přesně, jasně, stručně, čísla, procenta, já nevím, počet prostě mental breakdownů, co jste za ten měsíc měli. A myslím si, že když zjistíte, co jste za typ, tak o to efektivnější potom tady ten journaling a tady ta mini analýza vlastních cílů bude. Nezapomínejte na to, že jste individuální a ne všechno, co musí sedět někomu jinému, musí sedět i vám. Je o tom vzít tu danou věc, která si myslím, že pomůže všem, a přizpůsobit ji sám sobě. Takže tak, doufám, že tady tyhle tipy pro vás byly nějakým způsobem přínosný a já si jdu teďka vyplnit svůj tam a zpět deníček. Děcka, já jsem byla nakupovat a koupila jsem si jenom pár věcí. Fakt toho není moc, jo, takže jsem si říkala, že vám tady udělám takový rychlej try on haul. Já jsem prostě fakt zjistila, že já nemám normální oblečení. Já mám jenom domácí oblečení nebo sportovní oblečení. Teďka jsme měli jakoby 2 oslavy a já jsem zjistila, že já prostě nemám co nosit ven. Já nosím jako reálně furt to stejný. Ne, že bych si koupila nějaký jako super elegantní večerní šaty, jo, to jakoby zase ne, ale jsou to prostě věci, které nebudu basically nosit na doma, jakoby sportovní, jo, což je pro mě docela úspěch. Takže začínáme v H&M, kde já třeba jako poslední roky si skoro nic nekupuju, fakt mi přijde, že H&M už mi jako vůbec nějak nesedí. Na druhou stranu tam mají teďka super oblečení na cvičení, to už jsem vám tady podle mě jednou doporučovala. Já jsem se tam byla koukat i tentokrát a vyhlídla jsem si tam jednu bundičku, ale, nebo jakoby takovou tu mikinku a la Lululemon. Nicméně já mám prostě podobnou doma, respektive skoro úplně stejnou, akorát takovou tenčí, ne tak jako, nechci říct ne tak kvalitní, ale jakoby jo, tam ta byla fakt taková thick, stahovací, fakt působila mega dobře, myslím si, že by fungovala skvěle třeba jakoby jako lyžařský prádlo. Kdyby tam měli v jiné barvě než v černé, tak bych si ji vzala. Ale byla jsem právě docela překvapená, že jsem tam teďka narazila na spoustu hrozně hezkých topů v super materiálu. Tohle musím moment otočit, já už jsem to totiž měla na sobě včera. První je takovejhle černý topík, má takhle volánek, já vám to ukážu na sobě, protože takhle z toho prd vidíte, ale je to extrémně příjemný materiál, je to takový pružný, přijde mi to, že se to dá vzít jako na elegantno, ale zároveň to je jako takový low-key, jo, prostě mega pohodlný topíček. Stejně tak je tady potom tady ten zelený, ten si půjdeme spolu zkusit vlastně úplně poprvé, protože jsem si ho ještě ani neskoušela. Opět je to s dlouhým rukávem, strašně příjemný materiál, takovej soft, no nevím, je to extrémně příjemný, prostě chcete to mít na sobě, jo. A je to taková tmavě zelenkavá, což je zrovna taková barva, kterou bych si dřív úplně nevybrala, ale přijde mi, že k tady těm mým vlasům mi teďka docela sedí, takže that's about that. A poslední takovej velice basic topíček, k němu asi nemusím opět moc to říkat. Je to tmavě modrá barva, je to zase ten stejný materiál, takovej na tělo, nejvíc obyčejný tričko, ale ten materiál, jo. Já si kupuju oblečení často kvůli materiálu, nekoupím si už něco, co je mi mega nepříjemný, neříkám, že kupuju prostě 100% organic bavlnu a nic jiného, by tohle je reálně podle mě nějaký elastan s polyesterem, jo, jakoby, let's just say that, ale je to prostě příjemný. Zlatý hřeb toho, co jsem si koupila v H&M, je tahle bunda. Děcka, one thing about me, já absolutně miluju 80kový a 90kový styl a miluju věci, co se tomu podobají, takže tu koženkovou bundu jsem tam nemohla nechat. Koženková bunda je taková jakoby slightly oversized, ale zase ne moc, protože je do pasu. Má tam tady tenhle ten kožíšek, já furt nevím, jak se ohledně něho cítím, ale on jde odendat. Ale říkám si, že jako v zimě mi tam vlastně jako úplně neuráží, ale na jaře to prostě zhodíte a máte jako jinou bundu, jo? Takže tohle je ono. No a potom jsem byla ještě v takovém outletu, kde mají často věci ze Zary a z Pull&Bearu a tak, ale primárně ze Zary, pokud jste z Brna, tak ho určitě znáte, je to chic deal ve Futuru. A tam jsem si velice překvapivě koupila tyhle boty. Na podpatku děcka vypadají úplně jako boty z pelíšku and I love that for me. Hrozně pěkný. Jsem strašně překvapená z toho, jak jsou pohodlný. Omlouvám se, jestli jsou špinavý, protože jsem je včera měla taky na sobě. Ukážu vám celý ten fit, který jsem měla z tady těch věcí, protože se mi to mega líbilo. A jsou takhle do špičky, vypadá to hrozně dobře k jedním kalhotám, který mám doma. Okay guys, this is the final look, co jsem vám chtěla ukázat. Je to jako velice basic, ale já to velice miluju. Moment, vy nevidíte ty boty. Jo, takovýhle kalhoty, takhle vypadají ty boty. K tomu mám tady tu svoji kabelku, kterou nosím reálně pořád. Mimochodem zjistila jsem
jsem, že jsem spíš jako silver type než gold type. Mám k tomu ten top z HMK, který takhle úplně nevynikne. Ono to moc předtím nebylo vidět pod tou bundičkou, jak je to černý na té kameře. A k těm kalhotám za mě bomba. Já jsem se rozhodla vzhledem k tomu, jaký tady mám zbytky, že si spolu uděláme takový velice improvizovaný zbytkový chlebíček. Mám tady jabko, který už to má trošku za sebou, jo? Už se zcvrkává, stárne nám kyselina hyaluronová, už ho nezachrání, takže ho jdeme spotřebovat. A pak tady mám takovouhle prostě oschlou půlku mrkve, jo? Ale v téhle domácnosti se prostě věci nevyhazujou. Takže si jdeme udělat takovej chlebíček, mrkvovo-jablečno-skořicovej. Myslím si, že by to mohlo být dobrý a musím vám říct, že od té doby, co jsem vám před minulým vlogu ukazovala tady tu formu silikonovou z Pepka, tak mě to extrémně motivuje k tomu péct, protože fakt dřív jsme měli jenom velký plech a vůbec mě to nemotivovalo k tomu péct a takhle, když víte, že máte takovej dezert na 2 na 3 dny, tak se vám do toho hnedka chce víc. Já jsem si tady teďka vyskladala ingredience, ale jak mě znáte, tak já to budu všechno dělat od oka, takže já se vám tady pokusím napsat nějaký recept, jo, nějak to sesumíruju, ale budeme potřebovat hladkou mouku. Potom si tam dám ty ovesní vločky, ideálně celý, ale já mám jenom tady ty jemný, což na pečení není ideálka, ty celý jsou lepší, ale chtěla jsem, aby tam byla taková ta textura těch vloček. A pak tady máme ty oschlý zbytky zeleniny a ovoce. Hej, tak to je mega škoda, že to je mimo záběr ta forma, protože víte, jak je takový ten bottle flip, tak to jsem právě udělala tady s tou formou. No nic, ještě tady v tom vlogu jsme žádný takový fail podle mě neměli, tak to máme za sebou, dobrý, pokračujeme. Skořice, 1 vajíčko, mlíko, máslo, med a špetka soli. Začnu tím, že si vezmu ty mokré ingredience a začnu tím, že si oloupu tady tyhle ty 2 chudáčky už cvrklí a najemno si je nastrouhám do, nebo takhle, jablíčko na hrubo, mrkev najemno, jo, pojďme to udělat texturovaný. Nastrouvám si to do mísy, přidám k tomu to mlíko, med, vajíčko a potom tam přidáme ty sypký ingredience. A úplně jsem zapomněla na kypřící prášek, děcka, ten nezapomínejte. Kypřící prášek mám tady a dáme tam polovinu balení. Hej, to je reálně jako upper body workout. To je vždycky nejvíc humbling experience, když jdete po nemoci poprvé do fitka, jo, na to se velice těším. Tož prosím vás taky, jako jo, pokud jste nemocní, nechoďte cvičit, jo, já vím, že to je asi taková naprosto obvious maminkovská rada, ale spousta lidí to nedělá a já neříkám, pokud už vám dojíždí rýma a občas si zasmrkáte, není vám blbě, ale já jako vím, že pro mě jít vždycky po nemoci do fitka je fakt takový, že na to jdu pomalu. Pokud se po nějakým, nevím, třeba týdenním nachlazeníčku nebo nějaké chřipce nebo něčem vracíte ke cvičení, běžte na to pomalu, vůbec to nepřehroďte, nedávejte si tam žádný šílený váhy nebo kardio. Take it slow, girls, nic vám neuteče. Já si jdu tady dát svoje doplňky stravy, protože jsem na to ráno úplně zapomněla. Já na to vždycky po té snídani zapomenu. Snažím se na to myslet, abych je brala po jídle, protože to je asi jakoby overall lepší, ale to je jedno, zapomněla jsem na to. Nicméně klasika, mám tady Dčko, teďka i Cčko skrz to nachlazení, omega-3 a potom i probiotika, respektive tohle je taková synergická probiotická kůra od Magu. Skrz to, že jsem teďka měla ty antibiotika, tak teďka na ty probiotika fakt myslím, protože co si budem, prostě tu mikrofloru a všechno vám to dost rozbije, takže na to docela myslím a docela i teďka Magu piju. I když jsem si jako teďkom pozastavila ten měsíční dodání, protože já to piju vlastně sama a těch 12 lahví úplně za ten měsíc nestíhám, takže potom jsem to hodně rozdávala a na chvilku jsem si od toho chtěla dát pauzu, ale to, co mám teď v lednici, tak jsem teď poslední týden i skrz ty antibiotika a všechno pila dost. Toť moje ranní dávka vitamínů, respektive dopolední. A ještě jsem vám chtěla ukázat, to si tady dávám večer, i když ono je to asi jedno, ale já jsem prostě už se tak naučila. Tak jsou tady ty PMS tabletky. Je to směs různých bylinek a minerálů a bere se to vždycky 14 dní před menstruací. Já už jsem vám to tady jednou doporučovala a mě to fakt saveuje, protože já mám PMS docela dost silný, jsem strašně jakoby unavená, mám dost i takovou jako negativní náladu, mám pocit,
pocit, že mi nic nejde, že se mi nic nechce. Tohle je něco, čím já to už několik měsíců podporuji a vždycky mi to hrozně pomůže. Plus to strašně pomáhá, i pokud máte třeba nepravidelnou menstruaci, tak já to s tímhle mívám většinou na den přesně. Co tam teda máme? Máme tam drbeň obecný, extrakt, pupalka dvouletá, meduňka lékařská, maka peruánská, šatavary, kontrihel, vitamin B6, hořčík, selen, zinek. We love that. Já teda zinek a hořčík beru ještě samostatně, protože to jsou prostě moje mega oblíbený suplementy, takže toť taková suplementační chvilka, kdy vás třeba zajímalo, co beru já, ale v tomhle tom jsem taková, jakože berte ten základ, zjistěte, co vám třeba vyhovuje. Já kdybych věděla, že jako jsem úplně mega v pohodě, tak beru nejspíš jenom zinek, hořčík a Dčko a možná omegu teda ještě, ale teď skrz to nachlazení tak zařazuju právě to Cčko, hodně i ty probiotika a to PMSko mi mega sedí, takže to taky. Za nějakých 40 minut mě čeká jeden kolíček a pak si dáme společně oběd. A u toho se mi tady ještě peče ten chlebík. Podíváme se, jestli už není hotový. Ne, ještě je tekutej, takže na chlebík si ještě musíme společně počkat. See you later. Je asi o hodinku později a opět se setkáváme v kuchyni, dámy a pánové. Jdeme si ohřát oběd. Je to absolutně nejlepší polívka. Jako já, víte co? Samochvála nesmrdí, takže já se tady prostě explicitně pochválím, jo. Vařila jsem polívku. Tady je nějaký pán na balkóně, jde si zapálit cíčko a mega na mě kouká. To nevadí, já jsem vám to chtěla ukázat, jo, ale je tam reálně poslední porce, takže já si to jdu nandat do misky, ale je to absolutně nejlepší polívka. Už tady té polívky teda moc není. Je tam trhaný kuřecí maso, kuřecí prsa, červená čočka, spousta mrkve, petržel, celer, celý je to povařený, je tam chili, je tam curry, je to fakt jako mega plný chutí. Nahoru si dám ještě petrželku a jdu si tady k tomu dát asi ještě nějaký prostě chlebík se šunkou nebo něco. Já už vím, co si dám. Já mám tady tyhle ty krekry z Lidlu. Jmenuje se to Tastino. Tak Tastino. To je jako jiný level, to je mega dobrý, že to si dáme pěkně k tomu. Takže takhle nakonec vypadá můj oběd, mám tady tu polívku, ještě jsem si tam dala takhle petrželku a jarní cibulku a potom tady k tomu mám ještě ty krekry, šunka, sýr, mozzarella a tady nějaký už modlaný zbytek papriky. A jakmile to dojím, tak spolu musíme nutně vyrazit na nákup, protože už tady reálně vůbec nic nemám. Jak jsem říkala, vyrážíme na nákup, potřebuji nějakou zeleninu, chtěla bych si koupit nějaký maso, nejspíš asi lososa a potom takový ty klasické věci jako mléčné výrobky a takový ten úplný základ, který kupuju vždycky. Přišel čas ochutnat ten chlebíček, jsem mega zvědavá, jak dopadl a čeho jsem si vlastně, co jsem si vůbec neuvědomila, ale jsem to úplně nejvíc vděčná, je to, že s tímhle nachlazením zaprvé mám pocit, že už mi docela odchází, že to, co jsem měla minulý měsíc, bylo jako delší. Musím to zaťukat, tady je dřevo, tady jsou zuby. Já většinou ztratím chuť a teď jsem nestratila chuť a to je to, co na tom snad nenávidím úplně nejvíc, že prostě jím dobré jídlo, ale já si ho nedokážu vychutnat, protože ho prostě necítím. Takže to se naštěstí teď nestalo. Jdeme vyklopit ten chlebíček. Padá parádně. Moment, slyšíte to? Já vám to dám k tomu mikrofonu. Jdeme to ochutnat. Je to mega dobrý. Je to méně sladký, ale vůbec mi to nevadí, protože já si většinou stejně k tomu chlebíčku ještě dělám nějaký jakoby topping, dám si tam třeba tvaroh a tak. Já vás vítám o několik hodin později opět u jídla a už tady mám večeři. Já jsem teďka akorát editovala tady ten vlog a plus jsem ještě postovala příspěvek pro klienta. Nicméně máme tady tuňákovou pomazánku v tady té extrémně roztomilé avokádové mističce. Je to spíš takový jakoby salát, jo? Není to úplně pomazánka, neroztírá se to. Takže to tady mám bokem a je to jenom tuňák, koty, černí cibulka, sůl, pepř, citron a mám tam olivový olej. Takže úplně simple, ale moc dobrý. Teď tu mám takový salátek a koupila jsem si dneska nějakou špaldovou housku. Takže velice jednoduchá večeře a děcka, naše guilty pleasure je prosím pěkně ulice, jo. Takže my si jdeme pustit ulici, jdeme se najíst a potom se vidíme u večerní skincare rutiny. Tam
vás opět v koupelně a tam, kde jsme spolu vlog začínali, tak tam ho taky skončíme. Já si jdu akorát udělat večerní skincare a pak si pomalu půjdu lehnout a už budu mít jenom takový chill time, a.k.a. budu scrollovat na TikToku, jo, let's just say that. Pojďme si nehrát na toho člověka, který si jde přečíst svoji knížku bez použití modrého světla. I'm not that girl, jo, ještě tam nejsme. Takže chtěla jsem vám jen ukázat, mám tady rovnou 2 balení, jo, protože prostě jednou jsem si kupovala na dovolenou a teď se mi tady sešly 2 a je to tady tenhle ten čistící olej, který já už jsem vám tady určitě ukazovala. To je reálně podle mě 130 korun a je to fakt jakože olej, má to takhle pumpičku a já si ho dávám docela hodně. Já takhle rozetřu, potom se s ním takhle odličuju, pořádně ho masíruju nejdřív takhle na sucho, bez použití vody. Masíruju fakt minimálně minutu a ono to nádherně vytáhne všechny pory a pokud jste třeba jako typově pletí na tom jako já, která má tendenci k tomu, aby se jí ucpávaly pory, kor třeba přesně před menstruací, kdy se toho jakoby mazu tvoří víc, tak se často dějí ty uzavřený pory. Tohle je naprosto geniální, takže fakt minimálně minutu, nádherně to odlíčí a zároveň to přesně otevře ty pory. Je to nechutný, ale je to extrémně satisfying, když potom na těch prstech cítíte, jak ty pory jako máte na těch prstech. Je to hnus, jo, ale prostě to taky je to neskutečně příjemný pocit. No, takže já si tady jdu vyčistit pleť, potom použiju ještě klasický gelový cleanser na dočištění a můj svatý grál, tady tuhletu zinkovou mast, panebože, já už tady ani asi nebudu mluvit, podle mě if you know, you know. Dám si ještě nějaký hydratační krém a to bude úplně celá moje večerní rutina. Dneska si asi nebudu ani dávat žádný sérum, takže we are keeping it simple. Já vám moc děkuju, že jste dokoukali tenhle vlog až sem, že jste se mnou strávili takhle celý den, hrozně moc si toho vážím a těším se, až se uvidíme zase příště. Tak se mějte moc krásně a pa pa.